Česko dnes zažilo horký den. Na některých místech tuť teploměru vystoupala až na letních 28 stupňů. Hasičům komplikovaly práci výbuchy tlakových lahví, bortící se konstrukce a hlavně žár, který jim tavil helmy. Andrej Babiš, šéf hnutí ANO, bude už za malou chvíli živě odpovídat na otázky Jaromíra Soukupa v pořadu Duel. Proti němu usedne předseda KSČM Vojtěch Filip. Za opakované krádeže dámských kalhotek může strávit za mřížemi až 12 let. Notorický fetišista je nejprve jen ve velkém kradl z prádelních šňůr. Poslední krádež se ale změnila v loupežné přepadení. To, když se rozhodl, že kalhotky stáhne za bílého dne přímo z jejich majitelky. Na Slabské přehradě dnes hořela výlotní loď plná lidí. Šlo jen o záchranářské cvičení. Jeho důvodem byla nešťastná událost z minulého roku. Tehdy se tam potopil lidmi přetížený přívoz. Z pokusu vraždy nejprve pokus zabití a nakonec nutná obrana se zproštěním viny. Tak rozhodl Krajský soud v Hradci Králové v případu 49-leté ženy, která předloni málem zabila svého mladšího druha. V jejich divokém soužití nebyla nouze o opilství, hádky a násilí. Klub automobilových veteránů zpříjemnil den handicapovaným klientům centra Kociánka v Brně. Areál ústavu se proměnil v jízdní dráhu, po které se proháněli nablízkaní veteráni s nadšenými pasažéry. Lékaři jí totiž oznámili, že se nakazila tuberkulózou, a to i přesto, že byla očkovaná. Adéla se ale rozhodla nad nemocí zvítězit a bojovat. Teď se z útulku dostala k paní Adéle a čeká na nové majitele.